O Temu už jste určitě někdy slyšeli a viděli jste některou z těchto reklam. Možná jste se na Temu i koukli, nebo si stáhli jejich aplikaci a dokonce si něco koupili za jejich extrémně levné ceny. Boty za 100 korun, ledpásek za 48 korun, anebo chytré hodinky dokonce za 28 korun. K tomu všemu jsou na všechno různé slevy a akce a to všechno vypadá hodně lákavě. Proč byste ale s Temu neměli nic kupovat a jak Temu vlastně funguje? Na to se podíváme v tomhle videu. Temu se spustilo v září 2022 a už teď je jednička na Google Play v kategorii to nejlepší za 0 korun v kategorii nakupování. Pro porovnání, podobný online obchod Shein je na 4. místě. Temu spadá pod čínskou společnost PDD Holdings. Dříve ale existovala ještě jedna podobná platforma jako Temu pod touto společností s názvem Pinduoduo, která fungovala na bázi hromadného nakupování. Čím víc lidí se připojí k nákupu, tím levnější bude finální cena pro každého účastníka daného nákupu. Zatímco Temu cílí převážně na americké a evropské zákazníky, Pinduoduo cílilo na čínské obyvatele a bylo populární hlavně za lockdownu. Ale už tady u Pinduoduo bylo něco špatně. Několik týmů zabývajících se kybernetickou bezpečností odhalilo, že by aplikace měla mít možnost sledovat aktivity uživatelů v jiných aplikacích, kontrolovat přicházející upozornění, číst soukromé konverzace a dokonce i měnit nastavení zařízení. Po tomto odhalení byla aplikace odstraněna z obchodu Google Play. Temu je podobné jako Pinduoduo v tom, že vás láká různými slevami a působí jako online kasino. Můžete si zde zahrát skořápky nebo zatočit kolem štěstí. Máte zde různé svítící banery a odpočty, které se vás snaží přimět k rychlému nákupu. Dále tu funguje affiliate program, skrze který můžete získat další slevy od lidí, kteří vám aplikaci doporučí. Daný člověk vám doporučí Temu, vy přes jeho odkaz či kód provedete nákup se slevou a on dostane z vašeho nákupu provize. A všechno tohle dostalo PDD Holdings na první místo čínských obchodních společností a překonali i dlouholetého giganta Alibaba Group, kteří vlastní například AliExpress. Temu se liší od ostatních obchodních společností tím, že prodávají produkty přímo z továrny a nepoužívají žádné sklady, to znamená menší náklady. Největší výhoda tohoto systému je, že se vyrobí přesně tolik kusů, kolik je potřeba, takže nehrozí, že se vyrobí příliš mnoho kusů, které by se musely skladovat ve skladech, zároveň se ale nevyrobí ani moc málo kusů a Temu nepřijde o možné výdělky. Tohle je právě jedna z věcí, která se zamlouvá investorům. To, že na platformě Temu jsou produkty s extrémně nízkou kvalitou, nebo že popis produktů často neodpovídá skutečnosti a dostanete něco zcela jiného, než jste očekávali, vás asi nepřekvapí. Temu má ale i další a mnohem větší problémy. Čína se již řadí k největším spotřebitelům ropy na světě. Platformy jako Temu, které podporují poptávku po plastových výrobcích a levném oblečení, přispívají k masové výrobě tohoto zboží, což zvyšuje spotřebu ropy a chemikálií. Právě tyto výrobky s nízkou kvalitou mají krátkou životnost, což vede k opakovanému vyrábění a prodeju těchto produktů. K tomu samozřejmě musíme přičíst dopravu po celém světě, která také zvyšuje spotřebu fosilních paliv. Tohle všechno kriticky ovlivňuje životní prostředí. Dalším problémem je nucená práce. V čínském regionu Xinjiang jsou převýchovné tábory, ve kterých žijí různé menšiny, které mají být přeškoleny do čínské společnosti. A právě v těchto táborech dochází k nucené práci. Dle informací od Ultra Information Solutions by se měly objevovat výrobky z těchto táborů právě na platformě Temu. Existuje také teorie, že když zakoupíte zboží na Temu, můžou vám po malých částkách vykrádat bankovní účet nebo prodávat vaše osobní údaje. Temu se dokonce dostalo do soudního sporu s podobným obchodním portálem Shein. Společnost Shein je kritizována za údajné porušování autorských práv, nízké mzdy a nelidské pracovní podmínky v továrnách. A právě tyto dvě platformy jsou v neustálém sporu. V prosinci 2022 obvinil Shein Temu z najímání influencerů, kteří by měli šířit klamavé informace o Shein a snažit se přimět zákazníky k přechodu na Temu. Na oplátku Temu obvinilo Shein z výhružek, které mělo zastrašit výrobce oblečení spolupracující s Temu. Shein obvinil Temu z neoprávněného používání obrázku Shein u produktů na Temu.
Za to Temu podal žalobu na Shein za porušování amerických antimonopolních zákonů. Temu tvrdí, že Shein kontroluje více než 75% amerického trhu v oblasti fast fashion a využívá tuto dominanci k prosazování exkluzivní distribuce, čímž brání výrobcům ve spolupráci s Temu. V říjnu 2023 obě společnosti požádali o odmítnutí vzájemných obvinění a aby podrobnosti tohoto rozhodnutí nebyly zveřejněny. Poté ale Temu znovu zažalovalo Shein, tentokrát za nezákonné zasahování do jejich dodavatelských vztahů. Tento spor jen dokazuje, jak extrémní konkurence v tomto odvětví je. Temu, které nyní ovládá téměř celý svět, tu ale není na pořád. Když si vzpomenete například na Wish, dojde vám, že byl velmi podobný jako právě Temu a nyní o něm vůbec neslyšíme. Wish od svého vrcholu ztratil přes neuvěřitelných 99% své hodnoty. Současná vlna videí rozbalování věcí z Temu je téměř identická s vlnou videí rozbalování věcí z Wishe. Dříve byly také nekvalitní výrobky zesměšňované tím, že vypadají jako z Wishe. Žádná z těchto čínských platform tu není na pořád, přesto ale tyto platformy nikdy zcela nezmizí a vždy vznikne něco nového. V každém případě byste neměli nic nakupovat na těchto platformách, nejen proto, abyste nepodporovali zmiňovanou nucenou práci v nelidských podmínkách. Jaký máte na Temu a další podobné platformy názor vy? Napište mi to dolů do komentářů. Budu rád, když mi dáte odběr a podíváte se na některé z mých minulých videí. A vidíme se zase někdy příště.